vyřešil a Těšic z toho mohou. Spartané na polovině Slávy, Plavšič. Proti němu Jugas. Zablokoval tu přihrávku. A rozhodčí ukazuje, že to bylo rukou, bude to penalta. Tak se na to pojďme podívat ještě jednou. Otázkou je, zda to bylo venku nebo vevnitř. Tady bych ten zákrok ale vytáhl ven. Takže přímý kop a ne penalta, ale uvidíme, Pavel Královec to ještě konzultuje s videorozhodčím, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale co jsme mohli vidět my v těch opakovaných záběrech, tak ta ruka byla, ale byla před vápnem. Já bych řekl, že ano. Své předchozí rozhodnutí, ale i tak to bude pro Slávy velmi nebezpečné, velmi nepříjemné. Je to přímo na hranici 16. Ujistil, že ví o tom, kde by měl míč být. Stanču nepropálil zeď. Ještě jedna střela, která končí v síti. Je to gól, Sparta vede 2-0. No já myslím, že Pavel Královec možná i tenhle moment bude konzultovat, protože to vypadalo na možný offside. Já bych se na to velmi rád podíval ještě jednou, protože před Ondřejem Kolářem tam v době střely stál jeden ze spartianských hráčů. Tak, tady se na to můžeme podívat. Štětina, Lukáš Štětina tam byl u gólmana Koláře v okamžiku střely. Postavení Davida Lafaty, to bylo v pořádku. Takže nakonec platí stav 1-0, gól nebyl uznán. Celé kvalitním přihrávku bude snažit Dany, nakonec se rozehrál nakrátko, zakombinoval tam s Miroslavem Stochem, který posílal balon na bližší tyč, ještě rána, která končí v síti. Slavisté snižují na 1-2 z jejich pohledu. No a hrdinou Jan Bořil, který překvapil Florina Nicu. Bořila nikdo nestál v tu rozhodující chvíli. Výborná práce Milana Škody, který tady předskočil Kostu a perfektně připravil ten míč Bořilovi, ten si ho jedním dotekem zpracoval a pak to trefil na zadní tyč. Ta rána tam prošla okolo 3 Spartanů. Jan Bořil a jeho premiérový zásah v této sezóně. Zase všechno jinak. Šlo odečíst zertu Pavla Královce slovo offside. Tak pojďme se na to podívat. Tady Milan Škoda byl za obránci Sparty a zapojil se do hry. Takže další neuznaný gól v tomhle. Dal ale jenom Hušbauerovi. Jeho centr. Škodu balón přiletěl. Tohle se Zahustilovi vůbec nepovedlo. Šance pro Stanislava Tecla. Penalta to nebude. Hraje se dál. No a Spartané hrají. Slavisté tam diskutovali s Pavlem Královcem a teď je z toho akce 2-2. Dobíhá tam ještě Stanču, ke kterému měla jít tahle ta přihrávka, ale tady se vrátil Josef Hušbauer. Jak je vidět, tak i tentokrát se zřejmě do akce dostane video, ano. Bude se posuzovat ten zákrok v pokutovém území Sparty. Tady je ten moment,
moment, kdy Hužvaver nakopával balón do pokutového území a tady je souboj, do kterého se dostal Tetzl, kterého tam možná lehce přidržel Kosta, ale takových soubojů bývá v pokutovém území hodně. No ale možná si všimnete lehkého kontaktu horní končetiny s míčem. Ne, tak tady ne. A navíc to vypadalo, že i Stanislav Tetzl tam držel za dres Kostu, že to bylo takové vzájemné. Tady netrefil balón a spadl sám, tohle by penalta být neměla. Ale penalta to je. A Lukáš Tětina je oceněn žlutou kartou za ten nedovolený zákrok. Běží poslední minuta nastaveného času a před slávisty se teď otevírá cesta k zlatému bodu. No a důvěru na svá bedra bere Milan Škoda, který si postavil balón na penaltový puntík. Proti němu tedy Florin Nica, kterého možná lehce limituje ten pochroumaný sval. Uvidíme, jak to tedy dopadne. Generali arénou se ozývá ohlušující písko. Milan Škoda se rozbíhá a dává gól! Tak Spartané zase prohospodařili druhý poločas, měli luxusní 3-gólový náskok, teď je stav nerozhodný 3-3.